Není pochyb, že to ženy samoživitelky nemají v životě snadné. Vymysleli jsme teda způsob, ako ušetříme peníze. Pojďme společně se spojit a budeme teda silnější. Jste spolu začali bydlet? Ano. Proč se nakonec rozhodli, že dají mužům vstup zakázat? Automaticky jsme tak boli tak proti, že chlapa, na čo chlap, veď my si vystačíme, ne? Vy žijete jako komunita, když to tak vezmu, taková ano. Jedna velká rodina ano, bez mužů. Ano. A teď jste zamilovaná. To jsem. My jsme nečekali, jako, že bys tam někoho jako vzala. Já s tím výsostně nesouhlasím, aby tam on s námi žil. Kvůli tomu se hádáte dneska. Vždyť vám pomáhá, vždyť pořád, když něco potřebujete, teď tam funguje jako hodinový manžel v tom baráku. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký dobrý večer u těch dnešních nebezpečných vztahů. Nás toho čeká dneska hodně, Báro. Vás toho čeká hodně. To ano. Tak budeme mluvit o vašem životě, budeme mluvit o setkání, o cedulce, pomyslné cedulce. Mužům vstup zakázán, ale k tomu, než se dostaneme, tak se musíme vrátit k vám, do vašeho manželství, které bylo a už není, k vašim dvěma synům, k vašemu ex-manželovi, tak pojďme mluvit s maminkou samoživitelkou. Kdy se to zkazilo? Proč se to zkazilo? Tak asi tam nastoupil ten stereotyp v tom vzťahu, takže přišli dvě děti, už nebylo čo naplňat ďalej. Sa nemal z čeho těšit. Tak potřeboval nový střed záujmu. Jakože novou ženu? Ano. Aha. To je vždycky zvláštní, že muži to tak rychle jako vymění všechno, jako že zapomenou na to, co bylo a najednou je pro ně ten nový vztah, nový život, nová rodina, prostě to hlavní. Ano. Nicméně, asi jste se na začátku milovali, proto máte dva syny a mě by zajímalo, ten odchod vždycky člověka poznamená, nebudeme říkat, že ne, a jestli alespoň, když manžel selhal jako manžel a nevydržel manželství prostě proto, že jste pro něho byla nezajímavá, nezábavná, tak jestli alespoň dva synové, vaši dva synové vědí o tátovi, táta se s nima setkává, věnuje se jim, nebo... Ako prispieva nejakú tú finančnú čiastku, to ale... Myslíte tú legrační, co ste mi říkala? Tú vymnieženou soudem, tie 2000 korun? Áno, áno, ale inak sa nestretávajú. Vôbec. Inými slovy, ste mu jedno. Áno, presne tak. A on už má svoju rodinu. Novú, presne, má... a s nej sa veľmi teší. Je to stred jeho sveta, iní ho nezaujíma. Úprimne, není vám to líto? Je mi to ľúto, ale potom som si uvedomila, že... Bohužel, no, tak svět jde ďalej. Já vím, ale víte, když člověk naprosto sobecky si řekne, nejde o mě, ale jde o děti. Tam si myslím, že ta lítost musí být ano, daleko, no, daleko nevychovává jich ten otec, samozřejmě, že tam chýba ta výchova otce. Ale se jim nevěnuje vůbec, jako jo, jako... Já si myslím, že je hrozně těžký potom dětem vysvětlit, až to budou vnímat, tak kluci jsou zatím relativně malí, že jo, ale... Přece jenom starší už chodí do školy, chvílku takže... se věnoval. Tak. Ale potom to už. Nebylo. Úplně se to vytratilo, celý záujem. Ale chtěl jsem říct, že vlastně kluci se jednou budou ptát maminko, a proč ano. Tatínek o nás nemá zájem. Ten starší, co chodí do školy, už se pýta, no, ale je to těžko vysvětlovat. Táta o mě nemá zájem, táta mě nemá rád. Tátovi se mi jedno. Uh-huh. Teraz prostě... to je napísal, keď mali v škole... jednu tému na slovenčine, že napíš nám niečo o otickovi a on napísal, ja ho a v ní vlastne skoro nepoznám. Bol s nami len chvíľu. Což je hrozný. No, ja vím, že sú veci, ktoré sú pro matku samoživitelku samozrejme složité. Ja vím, že v dnešní době, když navíc vím, že kvůli svému manželovi jste opustila Slovensko, jste tady v Čechách, vím, že jste se snažila najít pro děti školu, kde budete moci rozvíjet i váš mateřský jazyk, to se vám podařilo. Takže je fajn, že kluci vyrůstající v Česku budou znát oba dva jazyky. Ano, to a to byla vaše vlastně taková tenkrát podmínka přání, nebo já nevím, jak to nazvat. Což je fajn, toto vám všechno vyšlo. Toto je ten základ. Ale potom budu znovu říkat, 2000 korun měsíčně, to si přiznejme, to je fakt nic.
to se vašemu manželovi tak nedařilo jako finančně? Darí, nebo... ale tak jako mu dokážete, keď platí na ruku. Rozumím. Takže to, co má on na papíroch oficiálně, tak z toho vlastně vyrátali a to, co má on na ruku, to je o mnoho víc, no. A že se nesnaží alespoň to nějak vykompenzovat? Ne, jako... hovorím, jeho zaujímalo teraz ta nová rodina. Jako, rozumím, to je... On se tak úplně odstrihol od nás, takže... A mám to chápat tak, a to už je v závislosti na tom dnešním setkání a na tom dalším životě, který vlastně vy už máte, tak mám to chápat tak, že opravdu jste si řekla, tak žádný chlap už do mýho života nevstoupí, alespoň ne teď? Ano, jsem se tak zatla, že nemám záujem. Pokud chlapci nevyrastu, nechcem nikoho. Nechcete jim kazit iluze? Nechcete, aby zase někdo přišel a odešel? Hej, nechcem jim tam dávat žádného chlapa, na čo? Máte pravdu, na co? Já jsem riadna sekera na nich, takže myslím, že stačí, aj keď budu mať mě. Ano. A spoustu dalších tetíček a podobně. K tomu se samozřejmě dostaneme. Ano. Pojďme k situaci, která pro ten příběh je strašně důležitá a... Pojďme k tomu, že žena jde nakupovat do běžného hypermarketu a tam potká najednou maminku s malou holčičkou a zjistí, že to je její kamarádka z mládí, když to takhle vezmu. Já stále vravím, že osud má celkom zaujímavý zmysel pre humor, hlavně ten můj. A mám také šťastí v nešťastí, že už keď som bola na tom tak dosť zle, že som si uvedomovala, že proste už nemám tie financie, už sú není ani úspory, už nie je z čoho brať, tak som si uvedomila, že mám drahý nájom. Ako deti musia jesť, musia chodiť do školy, musím im kúpovať proste veci a všetko a proste budúcnosť im zabezpečiť. A ako? Z čoho? Minimálny plat mám, takže to je... Chodím s kalkulačkou po obchodoch a rátam. Jasne, inými slovy, hľadáte to nejlevnejší. A ještě maminka, když musí kompenzovat, aby to bylo alespoň trošku jedlý, zdravý a tak dál, tak samozřejmě je to složitý. A takhle jste chodila s kalkulačkou, až jste potkala druhou maminku s kalkulačkou? Ano, tak jsme do sebe drgli úplně pak, s kalkulačkami. To musí být. A potom Ovej je Jejda a ona je to Petra. Ano. Ona je to Petra, kterou vlastně znáte. No, to jsou ty případy, kdy... Samozřejmě je to setkání, které je takzvaně milé. Mám to chápat tak, že vlastně v tu chvíli člověk si i uvědomí, že vlastně na tom není sám tak špatně. Ano, ona byla ten bod taky, který, když jsem si tak uvědomila, že jsme v rovnaké situaci, tak pojďme společně se spojit a budeme teda silnější. A potom vznikla dobrá myšlenka. Ta myšlenka byla koho? Byla vaše? Byla tak, že mě zazněla, ale Petra ju vyslovila teda. A vymysleli jsme teda způsob, ako ušetříme peníze. A teda ako spojíme síly, už jak jsem hovorila, takže... Jste spolu začali bydlet. Ano. A bylo to nejlepší řešení v té době. No, ale ono to vypadá tak, jako že spolu bydlí dvě kamarádky se třemi dětmi. To je fajn, ale ono to tak není. Ono je těch kamarádek vlastně dneska už daleko víc. Ano, už máte pronajatý dům. Ano, je to tak. No, jako já jsem byla tým výmyslníkom toho, že něco takéto vznikne, ale tak Petra, hovorím, byla ten iniciátor, že tak pojďme, odklepníme to a... Dotáhneme to do konce. Ano, tak jsme to dotiahli a už potom se to začalo tak nabalovat a bylo nás prostě víc. No, jasně, přišla Veronika, pak další tři maminy a tak dál. No, takže dům plný žen a dětí. Ano, tak si můžete představit, jako to u nás vyzerá. Dokážu si to živě představit, ano, dokážu. Byť děti miluju, tak to si umím představit. A na těch dveřích je taková ta pomyslná cedulka, kterou já už jsem zmínil. Mužům vstup zakázán. A to chci právě říct, je to taková dohoda, na které se ženy dohodnou, protože prostě každá má dost těch falší svých manželů, partnerů. Já bych to nenazvala úplně dohodou, ale to tak z nás vyplynulo, přesně. Automaticky jsme tak byli proti, že chlapa, na čo chlap, veď my si vystačíme, ne?
No tak já si vystačím s tím, že jste tady vy, ženy. Tak teďka úplně přemýšlím o tom, že jsem taky chlap. Na druhé straně přiznejme si, že já po vás nic nechci a chtít nebudu, takže jsem trošku jiný chlap. Ale představte si jinou věc. Půjdete zase do hypermarketu, nabouráte košíkem do muže. Protnou se vaše oči a vy zjistíte, že jste se zamilovala. Stane se to, nebo se to nemůže stát a priori? Velmi těžko. Mě už len tak nikto neohúri. Už tak ľahko, jako to bylo kedysi. Teraz jsem taká ublížená, tak... Prostě je pryč naivita, je tam nedůvěra. Presně tak. Jinými slovy, chlapi, hážete do jednoho pytle. To už by musel prísť nějaký pán božský. Ano. A takých je málo. A hlavně no, takový takého, přišel který přijme dvě cudzí ano, děti. A víme, jak to je, že i pan božský vlastně není úplně božský, že jo? Že samozřejmě všechno se to vyvíjí. Jako to je. Já bych chtěl vždycky všem ženám popřát samozřejmě, aby ty jejich vztahy byly geniální, aby to fungovalo tak, jak má. A aby když přijde ta osudová láska, aby to prostě poznali a už to byla osudová láska. Protože se říká, a ne nadarmo, že ne ta první láska je ta osudová. Tak, v mém případě to bylo tak. No, Petra, mluvili jsme o ní, bylo by fajn si ji pozvat, protože to není o idylce jednoho domu. Ono došlo k problému, ke kterému my se dneska dostaneme. Musím říct, že vás na závěr dneska čeká také velké překvapení. My tomu teďka nově začínáme říkat rozuzlení. Mm-hmm. A vím, že jsme vás na to všechny připravili. Jenom jsme vám neřekli, jakou formou to proběhne. Takže pojďme si pozvat Petru. Petro, já vás zdravím. Dý den. Dý den. Bo večer, spíš už je tma. Tak. Ahoj. Která do který nabourala tím košíkem v té sámošce? S tou kalkulačkou? Jo. Tak to bylo tak zájemný. Fakt, jako bum bum. No, já zase musím říct, u vás ta historie je trošku jiná, protože pozorný divák ví, že jsem říkal, že vlastně vy jste přišla do Čech ze Slovenska a přišla jste kvůli svému manželovi a logicky, když se znáte od malinka, tak jste se musela někde potkat a vy jste na Slovensko jezdívala za svojí babičkou a dědečkem, protože vaše maminka ze Slovenska pochází, takže to je jenom to vysvětlení, proč se vlastně vy dvě znáte od malinka. Tak, no, nabourání. Musím říct, že nabourání košíkem je pořád jednodušší, než to, když člověk má nabouraný vztah. A ten vztah přestane fungovat a z toho vztahu zůstává potomek. Petro, jak vy to máte se svým mužem? Taky nula? No, tak vlastně... S tím bývalým byli, teda, tak. S mým bývalým vlastně mužem jsme byli spolu asi tak 4 roky. Hmm. Pak přišla krize vlastně. On tu krizi neustál, když já jsem se snažila... Tak vlastně jsme s dcerou zůstali sami. Jak přijde krize? Co to je krize v tom vašem právě? Krize vlastně ve vztahu, to je, že se prostě odcizíme, přestane tam fungovat takový to vzájemný, že prostě se přestanou lidi rozumět. Ale mně připadá, že to je ve všem. Někdo to svádí na chemii, ale ono je to většinou tak, že ty lidi se na sebe prostě přestanou těšit a... Ano, těšit a prostě přestanou spolu doma komunikovat, prostě je to takový vztah už o ničem, no. Je to takový prostě, že přestanou se mít asi rádi. Víte, co já nechápu, jak může člověk vůbec vydržet? Protože já jsem to neměl, teda nikdy, já to mám postavený v životě tak, že když jsem věděl, že něco takového nastalo, tak to muselo okamžitě skončit, protože to vákuum. Hmm. Bez lásky to prostě nefunguje, to nejde. Ale mě ten stereotyp, to je taky. Ale je to strašně zničující, unavující. A ještě, když se má člověk potom jako vy, ženy, věnovat dětem a máte být způsobem trošku usměvavou, tak je to asi těžký. Ale člověk... ty děti to taky vycítí, že jo? Prostě vidí, jako, že asi se něco děje. Že tatínek není doma, nebo přijde protivnej. A... Že asi něco tam nefunguje, no. Kolikrát dcera se taky ptala, jako, mami, je to všechno OK? A... Jasně. Prostě zjistila, že ne, no. No, když se dostanu k tomu, jak jste si zařídili ten život, tak jsem pochopil teda, že Bára měla myšlenku, vy jste ten iniciátor, který to dotáhl do konce. Vím dokonce, že vy jste ta, která vybrala ten dům k pronájmu. Ono vlastně svým způsobem
pro vás ten život je teďka opravdu snažší, protože 6 žen, když má uplatit, nebo 7, nebo kolik vás je, tak vás má uplatit jeden dům, tak je to vlastně v poměru rozložení těch peněz, kdy každá máte svůj pokoj. Vlastně legrace docela už teďka. Teď se to žije. Ale co chci ještě říct, vlastně tam nejde, jako jde hodně o ten nájem. Určitě to, jako to nám vytrhlo hodně, ano, ten spaty. Ale jde taky, jako že si prostě lidi tak nějak mezi sebou si prostě domluvíme, pohlídáme si děti, mhm, prostě máme čas na sebe, prostě můžeme chodit do práce. Hele, dneska ti je pohlídám já. Zítra ty, prostě, jasně. Přesně tak. Takže takový ty částeční úvazky, co máte vlastně všichni, tak je to vlastně o dohodě. Vy žijete jako komunita, když to tak vezmu, taková jedna velká rodina bez mužů. No, jako nápad mě to připadne skvělý, jenom si to neumím představit, jak dlouho toto může fungovat. A teď mi řekněte, ale jako popravdě, než sem pozvu Veroniku, to je taková ta další z té vaší trojce, protože ty další už se sem nevejdou, abych je zval. A myslím si, že ten problém, který vyvstal, tak vyvstal hlavně mezi váma třema. Tak je jasný, že občas jako ženský, když jsou pohromadě, vědou do vlasu. Asi přesně tak, lezou si na nervy. A už to neměla ten škrek od dětí, ale už je potom mezi nami. No, máme to zaujímavé. Tak, ale teď mi řekněte právě, a to chci vědět teď, ještě než přijde Veronika. Každá z vás za sebou má zklamání. Takhle to prostě je. Zklamání s mužem. Ale jak se domlouvají ženy mezi sebou, když přichází ta další? Vy jste to nastavili, přišla Veronika, pak už přišly ty další. Že vlastně do toho domu nesmí muže. Jak toto vyplyne? Protože lásce neporučíte. Prostě ta mamina půjde do práce nebo půjde s dítětem na pískovišti a potká tatínka, který je zase sám bez manželky třeba. A prostě ten vztah, láska, to tam je. My jsme nezakázali se stretávat s mužmi, ostatním ženám, ale tak, aby ich nenosili domov, do toho domu, kde bývame my s tými deťmi. Jo, takhle. Aby si tam nenastěhovali ďalších chlapov. To je ta cedulka, mužům vstup zakázán. Ano. Takže před dveřmi zůstaň, ale dovnitř nechoď. Ano. Jako nikam jsme to nenapsali, jako by veřejně, nebo tohle, ale tak očividně jsme tak nějak doufali, že prostě ten dům, když je takhle nastavený, že tam jsou samé ženy a prostě děti je a tak nějak tam fungujeme, tak prostě to takhle bude. Ano, přesně tak, že tam prostě žádná toho muže prostě nepřivede, aby nám tam naboural ten náš jakoby systém, to naše soukromí, hlavně přesně prostě tak ženské, a budeme si tam prostě žít samé, že jo? A no, já si ani neumím představit, jako já vím, že jsou tam teda dvě koupelny a jsou tam tři toalety, to jste mi říkal, dokonce jsou tam dvě kuchyně, jedna větší, jedna menší, že to může fungovat, ale prostě kdyby tam vnikl mužský element, tak samozřejmě toto se všechno zbourá, je to všechno daleko složitější. Já nemluvím o tom, já jsem to říkal, každá z vás máte jeden pokoj, pak máte teda ten společný, pak máte pro děti tam hernu, takže je to hezký, ale ty pokoje zase nejsou tak velký na to, aby tam bydlela celá rodina. A teď se jenom ptám, počítáte s tím, že se někdo někdy zamiluje a odstěhuje? Jasně, že s tím počítáme, ale tak já si to tak nějak nepřipouštím. Já ano. Jedu. Zatím prostě to neriešíme. No, přesně tak. Nějak cokoliv přijde. Len nech ty chlapov nenosí do toho domu. Tak a teď Veronika. Jaká je Veronika? No, jako ona je svým způsobem v pohodě, prostě. Je fajn. Akorát, že teď udělala jednu blbost, ale... A proto jsme tady. Kvůli který, ano, přesně tak, kvůli který jsme tady. Asi. No, tak která z vás to pojmenuje? No, to bylo vlastně přesně to, co jsem hovorila. Že si Veronika přinesla přijatela, kterého si vlastně nastěhovala do toho domu. A tým pádom máme teraz naboraný celý systém a ja s tým vysostne nesúhlasím, aby tam on s nami žil. Takže máme teraz také vzťahy trošku tichú domácnosť. Mm-hmm. Je fakt, že musím teda priznať, že sme sa s Veronikou kvôli tomu strašne obě dve dohádali. Mm-hmm. Prostě pustili sme sa do ní, že sa nám to vlastne nelíbí, nepřejem si to a prostě aby ho teda vyhodila, nebo aby to vyřešila jinak. Aby se odstěhovala, to padlo taky. Ano. Ano. A? Tak je zamilovaná, no. Ano. Takže stěhovat se nechce? No, ne, že by nechtěla, hlavně jako nemá kam jít. Ten asi ten jí taky nebude
smrdět korunou. Na to se chci zeptat, jak se může vlastně chlap nastěhovat do domu, kde bude žít se svojí láskou v jednom pokoji a kolem něho bude dalších 5-6 žen? No, upřímně nad tím jsem taky přemýšlela, jako ze začátku jsme jí říkali, tak trošku, že to asi nebude dobrý, že podle mě bude chtít jenom využít, prostě, že jo, že to bude nějaký příživník, ano. Že to bude nějaký příživník, prostě, že ať se na něj vyprdne a tohle to, jenže víte co, ta má růžový brýle a absolutně nás neposlouchá. Hmm. Naopak si myslí, jako, že my do ní šijem, že prostě, jako, že my proti něčemu máme. Přesně tak, že jí závidíme. A nezávidíte? Na jedné straně asi každá chceme být šťastná. Ano, na jedné straně ano, kvůli tomu to, že každá chceme být šťastná, ale za takouto cenu. Ne. Cenu asi nie. No. Nevím, jak to bude teď. Každopádně vím, jak to bude potom. Věříte na to, že v komunitě, kde je x dospělých žen a spousta dětí, můžou fungovat nějaká pravidla, že... Určitě ano, ale si jich třeba poriadně stanovit a dodržovat jich. A kdo se potom pasuje do takového šéfa? Protože vám vyčítají, že se pasujete do šéfa, ale že žádný šéf neexistuje. No, tak to jsme urobili chybu na začátku, že jsme... To asi prostě měla existovat asi nějaká paní domu. Ano. Která rozhoduje ano. O pravidlech toho, jak to má být. Já si vůbec myslím... Ale jsme to měli nějak někam sepsat a prostě tohle to jsme... Víte, jak je to? Říká se, že vždycky je buď chlap, hlava rodiny, nebo teda dobře nadvládu má žena, ale vždycky je tam někdo, kdo určuje pravidla chodu té rodiny. Ano. A takhle by to mělo být i v celkové komunitě. A bez toho to asi nemůže být. A je jedno, jestli jsou ta pravidla psaná nebo nepsaná. Prostě měl by být někdo, kdo ta pravidla nastaví. No nic, je tady Veronika, pojďme si ji pozvat. Veroniko. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Máte svoje dvě děti, svého bývalého manžela. S penězi na tom nejste taky zrovna dobře. Další z maminek samoživitelek. A teď jste zamilovaná. To jsem. Já jsem si říkala, že už se jako nezamiluji asi nikdy, protože ten můj minulý život nebyl zrovna moc fajn. A vlastně s prckem jsem byla, dá se říct, od roka sama, jakož můj manžel asi zjistil, že jeho jako naše dítě není jeho náplň. Jasně, že ho to nebaví jsme, jako prostě. Tak, my jsme neměli, že bychom měli nějaký stereotyp, nebo že bychom se spolu nebavili, ale dítě ho nenaplňovalo. Dával mi to docela značně najevo. Tak jsme docela v dobrým se spolu jako rozešli a ale mi se to nelíbilo samozřejmě. Já jsem si říkala, že už si žádného chlapa nenajdu, protože to je víc než dítě, to je dar. To chápu a je to i dobrá úvaha samozřejmě. Tak. A mně to přišlo. Jak blesk z nebe. Tak a teďka mi řekněte, Veroniko, když člověk potom už žije z pochopitelných důvodů. Ty jsme si vysvětlili, proč se dostane do takového domu a je to o inzerátech, je to o tom, že maminka řekne mamince, prostě je to takový šíření vlastně informací. Jste tam, víte, jak ty pravidla fungují, víte, jak je to nastaveno, vy jste spolu vlastně vytvořili ten první trojlístek, než přišly další maminky. A znala jste vlastně detailně to, co si Bára a co si Petra myslí o mužích a o tom, jak by ten dům měl fungovat. To jsem znala. A vědomě jste ale porušila ta pravidla, to chci jenom říct. Tam se žádná pravidla neporušila, ale já s váma musím nesouhlasit, protože my jsme byli, ano, zrzený maminky, když to tak řeknu, ale nikdy nepadlo slovo, že by nemohl tam být muž. To bylo podvědomí, to bylo takový to psychický, jakože prostě nám ty muži ublížili, nám se to nelíbilo, jsme sami s těma dětma, nechali nás v těch životních situacích těžkých, ale nikdy nepadlo slovo nahlas, muž tady být nesmí. Dobře, ale Bára sama s Petrou razili tu myšlenku a mně se to líbí a říkám, škoda, že nevznikla cedule, mužům vstup zakázán. Ono to tak prostě bylo a takhle se v těch intencích vlastně ten dům choval sám k sobě. Protože tak nějak si tam byla vlastně jediná. Kdo tam toho může měl, že jo? Protože my jsme tak nějak očekávali od všech, že to prostě jako pochopí, když to tam takhle prostě je, že jo? Že to vidějí. My jsme nečekali, jako, že bys tam někoho fakt jako vzala. Já jsem ani z kraje netušila, že si někoho samozřejmě vezmu. Jakoby tam, vy víte, že jakou dobu jsme tam žili všichni, ale nebyl žádný problém. Prostě navzájem jsme si hlídali a
děti byly na zahradě, my jsme vařili a byla sranda, vždycky to byl babinec, když to ano. Tak řekl, vložení babinec. A tohle přišlo prostě časem. Člověk to neovlivní. Já neříkám, že člověk ovlivní lásku, zamilovanost, to neovlivní Bára, to neovlivní Petra, ale prostě v tom domě najednou začaly věci fungovat jinak. A přiznejme si, že kvůli tomu se hádáte dneska. Hádáme. A hádáte se hodně. Hádáme se hodně. A co vám vadí vlastně jako nejvíc, kdybych to tak bral? Co mi vadí nejvíc? Vadí mi asi to, že teda Péťa přišla a spolu jsme s Torcela už vyříkali, ta se omluvila, ale že Barča je hrozně neústupná, nedokáže to pochopit a já vím, že, jako, že v životě to neměla jednoduchý, ale vadí mi to, že pořád útočí. Přitom, ako by si k tomu přišla, kdybych... Já si nemyslím, že ona útočí, ona prostě se snaží ti to nejdřív jakoby vysvětlit. Já stále vysvětlujem, že kdyby tam každá jedna přinesla chlapa, ako by to tam vyzeralo? A teď platí. Tam už by nebolo potom cedulka, že je zákaz vstup mužom. To už by tam bola iná cedulka a už potom tie deti by nám sociálka pobrala. Ako by to tam vypadalo? Jak na hromádce, no. Teď platí. Teď vám pomáhá. Teď pořád, když něco potřebujete, teď tam funguje jak hodinový manžel v tom baráku. Ale jo, ale tak třeba Putiní, tak se tam necítí dobře, když ho vidí, nebo když prostě je... Každý je zvyklý na to svoje soukromí, že jo? A ani jedna tam nemá muža. Iba ty jediná. No? Jako je to blbý, holky, že jsme se dostali až tak daleko, že musíme být tady, že jsme si to prostě nemohli nějak vyříkat doma, jo? Ale vám to nejde. Nejde to ani tady. Zkoušeli jste některá z vás říct Igorovi, že tam je nežádoucí? Ano, já. Já jsem už velakrát poslala kadělakši. A? Odezva jaká? Nijaká, on je prostě, on má v páži a on je taký pohodák, on si ma nevšimne, to môžem, ako jemu hovorím, hádžem hrák na zeď, takže to vôbec ma on neberie. Ale to není pravda. On samozřejmě cítí, že nějakou mírou tam je nechtěný, ale zase se vám to snaží vynahradit jiným stylem. Potřebujete něco spravit, potřebujete pohlídat děti, chcete do práce, nemáte hlídání a teď se snaží, a teď toho využíváte. Takhle hlídá děti i vám, když jdete do práce, jako vím, že kolikrát jdete na noc. A... Jo, taky mi hlídá, protože musíme ty peníze nějak vydělávat, aby jsme to utáhli. A... Jasně. No ve dvou se to táhne lépe, než když jsou maminky samotné. Já jenom říkám, jako neuvažujete o tom, že byste se s Igorem odstěhovali? Tak přemýšleli jsme o tom, ale musíme vydělat ještě nějaký peníze, to není to tak jednoduché. To znamená, že on je nezaopatřený v tom smyslu, že se o vás nemůže postarat? Úplně by to nezvládl. Musíš uznat, že mu to tiež vyhovuje, že teda nemusí se starat sám o domácnost. Právě on tam jakoby... využívá toho. On ani nechodí moc do té práce, že jo, tak on něco udělá teda v tom bytě, ale já nevím, se ti omluvila, řekla jsem ti, že to je tvoje věc, ale prostě nemyslím si, že je to dobrý partner pro tebe a pro děti. Ale snaží se, on se opravdu moc snaží. No, ale doma, že jo, to, že prostě nemá, on se snaží doma, ale nedělá nic pro tebe a pro ty děti, aby chodil do práce a nějak vás zabezpečil a konečně přemýšlel nad tím, že se odstěhujete teda. To bychom měli, ale musíme první vybudovat nějaký to zázemí. A to půjde těžko, když bychom odešli někam bez peněz. To bude asi hodně těžko, když prostě on je furt doma, hlídá děti tvoje a nebo tam něco... do práce já. No, ale to byste, kdybyste to dali oba dva, tak prostě za chvíli se můžete odstěhovat a třeba pro Barču. A on už má veľa rokov na to prostě, už by mal mať nějaké to zázemí pro tu svou další rodinu. Už by to mohlo jako být ten chlap. Já tě nevyhazuju, ale já to myslím dobře, že jo, protože... Ale Bára ji vyhazuje svým způsobem, nebo teda aspoň Igora. No, ano, je to tak, prostě mě je tam... Já jsem vás několikrát žádala, abyste ještě měli chvilku trpělivost, že když takhle tam budeme všichni spolu, tak je to mnohem jednodušší. My ty peníze můžeme vydělat, dát si něco bokem a potom odejít. Já si prostě myslím, že když tam ten Igor nebyl, tak nám prostě bylo líp, cítili jsme se líp, byli jsme tam volnější. Mm-hmm. Jako já vím, že říkám, už jsem se ti za to omluvila, ale prostě furt jako systém za svém bylo to tam takový lepší. A já se snažím vám nenabourávat vaše soukromí přece. Ale že on nám ho naboural. Já se bojím vybehnout z koupelny do izby, lebo teraz nevím, kde on jde, po které izbe a aby na mě přišla nějaká situace nevhodná, alebo něco prostě, aby si... A to tak může v noci nastat samozřejmě. Jako on zase není nějaký úchylák, nebo to co jsem tam, ale... jako, abych si zastala, jako, co jsem to tam vypozorovala, ale prostě
Je to hodný kluk. To je no, situace, které se běžně v životě stávají, když máš spolu To si nemyslím, že je hodný, protože kdyby byl hodný, tak se sakra, je to chlap, postará se o tebe a o děcko. Ale a nemluví z vás žárlivost, dámy, jenom tak, jako že závidíte vlastně Veronice? Já nevím, a jeho je máme závidět. No já nevím, tak já se ptám. On se dokáže postarat aspoň proti těm našim. Jako možná jí závidíme to štěstí, tu zamilovanost. Víte co, ale... když přijde jeden muž mezi tolik žen, ono přece jenom víme, co dělají ženy, když si jedna najde, nebo kamarádky, když si jedna najde přítele, tak všechny ho rozeberou. Ze všech stran, takhle to beru. Všechny si říkají, proč ho potkala podvědomě. Ona a ne já, když je to hodnej šikovnej chlap, jasně nemá peníze, nevydělává tolik peněz, nemůže si dopřát zázemí, ale furt je to chlap, který třeba dobře vychází zase s dětma, nevím. Těch věcí může být strašná spousta. Já se jenom čistě ptám, jestli v tom není a ptám se úmyslně. Žádlivost. Já nevím, já si nemyslím, že bych jakoby žádlila, mě spíš jako trošku možná závist, než ta žádlivost, že je prostě šťastná, jakoby vidím, že prostě je spokojená a to možná trošičku závist, abych to přiznala. Já bych vám to přála taky. Ale tak já si myslím, že to si lidé přejí všeobecně, že to je ten princip. Říkám, já jsem vás sem nemohl pozvat úplně všechny. Nicméně, co vím určitě, a to vím, že když to nějakým způsobem teďka zhodnotím, tak vás čeká jedno obrovské, ale opravdu obrovské překvapení a rozuzlení. Vy můžete přemýšlet, my si můžeme trošku povídat, ale my se sem s naším příběhem vrátíme, protože když vezmu tři ženy, které se rozhodly, že spolu začnou být, žít, budou společně vychovávat děti a přijmou další, které se do toho jednoho domu dostanou, tak je to chvíle, která vyvolává spousty otazníků, už možná proto, že si říkáte, a může to fungovat, nemůže to fungovat. Zatím znáte osud Báry a Petry. Znáte všechny pohnutky, za jakých přicházela do toho společného domu jejich další kamarádka Veronika. Víte o tom, že existuje Igor, který nabourává chod domu a je to... myslím si, pro všechny pochopitelné. Jak to tak vypadá, tak Veronika, ta by se možná chtěla odstěhovat, ale z pochopitelných praktických důvodů a těch finančních to zkrátka nejde. No a jak to bude dál, to už je moment, který na vás čeká, když s námi zůstanete, protože přijde, jak jsem říkal na samém začátku, takové to pomyslné rozuzlení, kde se dozvíte mnohem, mnohem víc, jak vlastně pokračoval příběh těchto tří žen a čeká vás překvapení stejně tak, jako je. Ovšem teď nastává čas, kdy na obrazovkách dáme prostor krátkým zprávám, které jsou pro vás, myslím si, taky hodně důležité, protože člověk si ve zprávách najde kousíček toho svého já, toho, co ho zajímá a co potřebuje vědět. Takže nezapomeňte, zůstaňte s námi a za chvíli vás po zprávách čeká rozuzlení a návrat sem do nebezpečných vztahů. Budu se těšit. Přátelé, jsme zpátky a jak jsem slíbil, čeká vás rozuzlení příběhu, ve kterém vlastně svým způsobem dvě ženy, Barbora a Petra, rozhodly o tom, že ta třetí, která přichází, Veronika, si nemůže už dělat v domě to, co by chtěla. A taky jsou tam další ženy, na které ale dneska úplně nepřijde. Teď přichází to překvapení pro vás všechny. Přichází Igor. Igore, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak se posaďte. Ahoj, velký. Igore, úplně upřímně, jak se vám žije v domě plném žen a dětí? No, je to občas šichta. Ale dá se to přežít. Počkejte, v jakém slova smyslu šichta? No, tak hodně dětí, hodně hluku, hodně starostí, hodně intrik, ale láska je mocná čardějka. Jasně, takže to všechno trpíte, dá se říct, kvůli Veronice? Kvůli Veronice a kvůli tomu, že zrovna i já jsem na tom nebyl nejlíp. A ještě pořád nejsem. No a teďka vážně, teďka pojďme trošičku ten příběh dotáhnout do konce, protože mě překvapilo to, co vy jste mi říkal, že vlastně vás vyhazuje někdo, kdo vás vlastně svým způsobem chce. A já jsem tomu úplně nerozuměl. Takže v souvislosti s Bárou, která si nepřeje, abyste tam byl, tak vy jste mi řekl vlastně takovou věc, kterou nechápu. No, Bára prostě pro mě věla. Jakože vás vyhodí? No a to mi teda povedz asi kedy.
Já si to nemyslím. Prostě narážky, když je Verča na nočních. A to no, se stalo jasně. Kdy? A kdy to asi tak bylo, mi pověš? Vím já. Tak jako potom víš, že já po tebe i tě vážeš, ale vyjíždíš no, po mém muži. Počkejte, Barno, jako... Musíš bez chlapa, co? Jako to se mluví, že to je možné. Moment. Pani, já bych se mala o těba záujem. Moment, prosím, to jako nevíš, to si odpověď sama. Já si to nemyslím, prosím tě. Bože, to nemám za potřeby, že to stalo. Ne, nelíbí se mi. Nelíbí se. Nemám o ně záujem. On má o mě záujem. Víte, ano, veď ty si mi tam klopkal na kúpeľňu, keď som vycházala. Igorku, prosím tě, můžeš mi říct, že je pravda? No. Prosím tě, Baruno. A keď jsme se tam stretli? Tak když co? Jsem mala útěrák, no. Tak komu padaly oči na mě? Jo. No. Ty se nějak hodně vyznáš v mých očích. No ano, lebo jich vidím. Oh, jo? Ano. Co v nich vidíš ještě? No faloš. Faloš? Ano, každou Petro, jednu. Vy si chcel. Nereagujete jako tak já jako... Já nevím, no, já nevím vůbec, co jsem o tom mám myslet. To je to, co si říkám, no. Protože ty Petro, hádky a Petro, toto... Petro, Igor tady není úplně náhodou. A musím říct, že když psala Bára příběh, tak tam napsala jednu zvláštní větu. Hmm. Že vás několikrát viděla vycházet z pokoje Veroniky, ve kterém Veronika nebyla, protože byla v práci a byl tam Igor. Co, prosím? No, ono to ode tak mě není. Z pokoje? Ne, když já jsem to, tam nebyla? To určitě ne, to prostě to takhle není, počkej, já nevím, počkej, určitě ne. To prostě, tak to mi vysvětli, že tady pořád bojujete za to, aby jsme odešli. Hmm. Ale jako já jsem to nechcela hovorit, Veru, ale viděla jsem tě, jako klid, si to vycházela. No Peťo, ale co mi tomu řekneš? Já nevím, prostě se tam něco stalo. Ty mi tomu řekneš možná spíš. V naší ložnici. No, kde hlavně ty tady to bereš. No tak, lebo jsem to viděla, viděla jsem, jak ta z otěl vychází. No tak co tam asi robila? Ty jsi třeba viděla, co vůbec jsi chtěla vidět, že jo? To prostě třeba není... Petro, počkejte. Jsme dospělí. No tak to už priznaj, no. Už to nehrajte teraz okolky, už to priznajte. Ako na jedné straně tady slyším, že Bára... ho chce, že ho balí, takhle si to vysvětluje Igor, na druhé straně teda Bára už mi dávno předtím napsala, že vás viděla několikrát vycházet z jejich pokoje, když tam není Veronika. Veronika teďka kouká možná s otevřenou pusou. Ale tak my jsme mluvili, prostě to není tak, jako by... Spíš ty, Baru, přijde, přiznej. To počkej, nebo ty se přiznej, ty tady od tebe... Já nemám k čemu, Varunko. Jako... Prostě je... Teď si jenom vymýšlí příběhy a já s tím nevám nic společného. Co dělala Péťa u nás v ložnici, když já jsem byla v práci a měl jsem vydat kluky? Prostě něco dělali, tam my jsme hlavně řešili... A dělali, tak si scházíte třeba v obejváku večer, a ne? A proto se stydíte. Nechodíme si do cizích ložnic. Moment a dost, tak buď to jste teďka chlap a zachováte se normálně. Ono se říká, že na každém šprochu je pravdy trochu, tak mě zajímá. Měl jste něco s Bárou? S Bárou? Ne. Jo. Tak jinak, měl jste něco s Petrou? Ne. Každý už prochuje pravdy trochu a toho to vymýšlí řekla, Bára prostě všechno. Bára to asi řekla kvůli tomu, že prostě... Vymýšlí příběhy. Tak je tam ta žádlivost, prostě... Já nevím, Báro, prostě víš, že tě mám ráda, prostě všechno, ale je fakt, že jsme prostě řešili... Víš co, protože já ti to řeknu na rovinu. My jsme šli tak třeba do pokoje, aby jsme prostě... Aby jsme tam pořešili, aby jsme to neřešili před tebou, protože mě už... To je taky trošku blbý prostě řešit něco před tebou, protože fakt on nám tam pomáhá s opravama občas tohleto a já to prostě vím, že tě to štve, že... Jste ráda, že tam je? Svým způsobem ano, protože fakt tomu baráku tam vyhovuje. Máte a tohleto. Ráda? Jakoby ráda ho mám, jakoby vůči Verče. Ne, Verče. Já se ptám jako žena. Tak je to hezký chlap, není to ošklivý chlap. Ale je to můj chlap. Ano, to respektuju. No. Si možná myslím, že bychom se opravdu měli odstěhovat. Mužům vstup zakázán, tak nevím, jak to bude fungovat, co se všechno stane na každý pád, si myslím, že je to ještě se spoustou otazníků. Uvidíme. Jakmile se dozvíme, jak to dopadlo, tak samozřejmě budeme první, kteří vám to zprostředkují, přátelé, teď ale zůstaňte s námi, protože si myslím, že další nebezpečné vztahy vám přinesou další osud, další příběh. Já se na vás už teď těším.